nějakýho. Petr, dozadu můžete napsovat, ostatní si dají kolečko a udělejte si dvojice. Se rovnou dohodněte, kdo pojede vlevo, kdo je, pojede vpravo. A duplou na brzu. Ano, vidíme, že ze třicítky ten rozdíl není až tak velký, ABS funguje, takže v pohodě. Druhé kolo pojedeme 60, jo? Stejnou dráhu zachováváme. Druhá dvojice jedem. Tak jedem, takže 60 km rychlost zkuste nabrat. Nebojte se a zase brzdíme ve stejném místě. A duplou na tu brzu, opravdu duplou. Držet. Jo, vidíte, že na tom kluském povrchu to auto profrčí tu dráhu, to má asi 70 metrů. Tak to je hustý. Těch pěti na začátku, takže brzdíte až téměř na tom asfaltě na konci. Druhá dvojice jedem. Takže 30, stačí 30. A duplou na brzdu, dobře. Ano, dobrý, druhé kolo bude 60. To bude funky. Další dvojice jedem. A můžem 60, jedem. Počkáme, až zastaví kolega, ať vidíme ten skutečný rozdíl. Přesně tak, jo, ať vidíme, ať si to dokážeme uvědomit, jaké jsou rozdíly v této brzdě dráhy v závislosti na povrchu a nejenom na rychlosti. A zkusíme to brzdění na přesnost. Já se tady postavím do prostředka té dráhy, pojedeme na ten mokrý asfalt, tedy na tu dráhu vlevo, a budete se snažit zastavit mezi tady těmi dvoumi kužely, kde stojím, tedy vedle mě. Ano, takže pojedeme rychlost 60, klidně i víc, minimálně teda 60, a snažte se odhadnout, kdy začít brzdit, abyste zastavili přesně mezi těmito dvoumi kužely. Tak jeden první auto po jednom. Na ten mokrý, jo, na tu vlevo. No, na tu vlevo. Takže zastavit tady mezi těma dvouma kuželkama. Tak já bych řekl, že někde tak tady. A jo, no super. Jdeme další. Řekněte, tu dobrzdím a zkuste tam dobrzdit do toho místa. Přebrzdíš. Teďka už jsem přemotivovaný. 4 metry zás. Tak ještě do třetice. Jdem, ještě jedno kolo si to vyzkoušejte. Zadek. Plin. Dobře, jo. Pomáháš.
tady. No a teď... Pravá, pravá, víc, víc. Tak doprava ti to hádí. Ne, opačně. Tak. Opačně, kontra doprava prostě. OK, jak myslíš? A co říkám? To je lepší. Je. To se těším víc.
zakážky, vole. Hacko, omol. Já tam jsem jim. Připomínám, soustřeďte se na auto, ne na překážky. Ty překážky jsou tam jenom od toho, aby vás rozptylovali. Bez brzy, jenom točit volantem. Jo, když jsem viděl, že už to je v prdě, ale... Ale točit volantem, žádné brzdy. Znova ruční brzdu. Větší kontra to z toho tam, jo, v té zákrutě. Jinak dobrý, jedem.
i ten... A znova na dráhu. Tak, dobré. Tak, dáme poslední kolo tímhle směrem a otočíme se. Ha ha ha.